Ahoj, já jsem Maky a vítáte dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady příběh, je to divný, ale máme druhý příběh a je to vlastně bedtime. Ano. Vybral ho Venda, takže nevím, co mě může čekat. Jednoduše, já to jsem taky viděl, že bychom tady měli spát, tak jsem na to zvědavý, což spaní jo. Pro Maky je nejlepší, že jo? No tak to si píš, kam půjde Vendo? Hele, je to asi jenom. Jdem do prostředního. Jo, ne, jo, dobře. Prej mi to ale nejde. Tak jdem jinam. Někam, hele, players 5, 6, 7, tam vždycky dej, by to možná, jo, jsem tam. Jseš tam? Jsem tam. Já jaká divně sedím. Já taky, koukám jako z okýnka, nebo spíš lezu z okýnka trochu. a vidím vás, ta druhá řada, jak máte jenom takhle useklý hlavy v těch sedadlech. Je to fakt divný. No nevadí, už to vypadá dost divně. A musím říct, že minulej... vlastně první a poslední příběh, tak měl celkem úspěch. Ano. A uvidíme, co bude tohleto. No, asi musíme čekat teda ještě na lidi. Je fajn, že to může hrát 6 až 12 lidí. Doufám, že neumřu jako vždy. A doufám, že umřel, že Venda. Cože? Tak, naposledy si taky umřel, že jo? To je pravda. Oh. Yeah, babička. Ježiši, taková babka. No to je jak s tím vlkodlakem, akorát má šedivou tu hlavu. Jo, to je pravda. Jinak je to stejná dáma, teda trošku silnější. Prej, ten Daniel nějaký, nevím co to, že ano. Si prej přinesl své kamarády a my jsme jeho kamarádi. Jo, to už jsme ale takovýhle nějaký příběh měli vlastně, že jsme šli na párty ke kamarádovi. Jo. Že jo. A už nevím, co se tam dál dělo. Jo, byl tam nějaký týpek, co nás chtěl zabít. Vím, ne. Ano, přesně tak. Jasně, nás vítá, ale my bychom taky už jako chtěli jít dovnitř. Já chci taky. Je? O, tak. Černá obrazovka. Naše přání bylo vyslyšeno. Jako... Wow! Jejta. Celkem velká kuchyň. Má to tady trošku jako divný, koukej. A jo. To je tak velký stůl. No. A ty místa k té televizi. Ale SpongeBob! Jako fakt, ukáž. Koukáme na SpongeBoba. Yeah. S Vendou se koukáme ráno. Let's go to the family room. Mám jít tady do Maky sem. Novej SpongeBob is on, aha. Já jdu koukat, kde je co. Na SpongeBob asi jdu koukat. Já nemůžu do sprcháče, chci páci. Jo, ne, taky můžu. Sprcháč. Mám sprcháč, ale úplně obří, že by se tam mohla koupat ta rodina najednou celá. Trošku nechápu, proč jsou křesla v ložnici. A počítač, který má dvě obří plazmovky. Ahoj. Čus, Vendo. Já jsem byl úplně někde jinde za sáky. Jo, čekaj, tak. A ven se nedá jít? Ne. Škoda. Kde jsi byl, tamhle jsi byl? Jo. Tak se tam jdem taky juknout. Je to tam celkem obří, teda ti řeknu. No, úplně stejný jak to. Je, hele. Já už běžím. Ty dostaneme kukýsky. Budu mít vlastní sušenku konečně. Už mi nebudeš krást. Počkej, ale ona určitě nám dá otrávený, takže radši tak to jíst nebudu. Takový to jedna bude otrávená. Právě, jako, myslím si, že určitě. No, nejes to, nejes ne to. Nejím, v klidu. Mám v ruce jaký sušenk, jo. Slyšel jsem, kdyby někdo zhebnul. Ne, to, jak kousneš do ní, tak to dělá ten no, divný naby. Zvuk. A pak? Sakra! Nepapám, a tam má nějaký noob černý. Jako, já si myslím, že ta babička bude zlá. Jako jo, no, proč tady jsme s babičkou? Lidi, kdo byste šli k návštěvu k babičce k cizí? Hele, já mluvím. Are these peanuts in this? Nevím co, ale mluvím. Jo, ne, počkej, Maky bude alergická na oříšky, o co, že jo? A vždyť já jsem to nejedla. Já vím. A počkej, o to možná tebe náhodně vybralo. To jako fakt, když jsem to nejedla. Počkej, jestli umřeš, tak to prej, že jo, dala. Jo, že jsi alergická na oříšky. Vždyť jsem to nejedla. Tak to mají pěkně blbě udělaný. Počkej, schválně, ty jsi to ale nejedla právě, já jsem to nejedla. Třeba umře jenom ten, kdo... Look for medicine. Ne, počkej, teď ti budeme hledat medicínu. Vždyť jsem to nejedla. Právě to divný, no. To je terapný. Teda dobře. Mají to blbě udělaný, že když jako člověk to teda nejí. Já mám 29 sekund na to. Jo, mami. No, super. Když to jakoby člověk nejí, tak proč to vybere? No, zvláštní. Tak já si taky dám. A lidi, ne, nejsem alergická na boříšky, když tak. Kdyby náhodou. Kdyby náhodou, ano. Jo, pojď Maky, jdem si lehnout. Jdem si lehnout. Takový to, nechápu, když se dám jako lehnout, tak proč tady jsou jenom dvě ložnice a lidi jako much.
To teda. Dvě postele, lidi jak much. Nevím, no, ty ostatní asi ležejí na křesle, na koberci, co ví. Přesně tak. Teda ještě je velký obývák. Rozházený židla tam. Jo, no, to je takový divný. Tak jo. A co vám dolíbilo by se ti, kdybys měl takovýhle studio? Jako není to špatný, ale... Ta židle by se ještě vyměnila. Jo, ta židla je divná. A taky myslím si, že by mě bolely oči, jak je to obří. A zase máme černo, jasně. Spíme v jednom pokoji. Jo. Ah, bože. Jo, my jsme v tomhle tom, jak jsi byl ty, co je tady? Jo, to je šatna. Jo, tady se můžeme schovat možná. Oh, hustý. Zajímavý. Ale je to možný. Jo! Vendo, co to je? Proč tady skáčou na tohle? Já nevím. Jsem tam taky. Já taky. Prej, co se děje? A teďka umřeme. A tam ty, co jsou tamhle, tak neumřou. Co když je to blbá schovka? Já nevím. Ale ty holky už tam byly předtím čtyři, takže třeba už to hráli. Tak ví to škoda, že tam teďka není napsáno, jestli už mají ten vin, nebo ne. Jo. Prej, co to je za zvuk? My jsme mohli, že ho podvádět. To bude babička. Babička. A nevidím, ale někdo stojí. Zlá bábrle. Někdo otevře dveře. On jde pryč. Let's go find out. Tak jde, Maki, pojď. No. Je tam ta babička. Mám jít pryč? Je tam. No a co? Já nevím. To není moc dobrý, Maki. Vidíš jí? Jo, vidím. Má divný smích. Co se stalo? Já nevím. Jak bys to mohl vědět? Je pěkně hnusná ta babička. Teď vypadá furt stejně, akorát má červený světlo. No právě. Takže Vendo, nemáš rád červený světlo? Nemám rád červené babičky. Červené babičky. Dobře. Pej, jestli jsi v pořádku? Ale procházím židlí. Mám limitující židli na hlavě. Nech mi moji židli. Ne, moje židla. Moje židla, najdi si jinou. Utíkej. Je! No, co? Ne, raz! Skákej rychle nahoru, pojď nahoru. Počkej, já tam nejsem. Pojď. Jsi tam? Nejsem. Ale je u vás, koukám na vás. No je tady, no. A já jsem v... Jo, pozor, portla se. Kam? Tady není. Nevím. Nicméně tady u nás není. Já ji vidím za stěnou. Ha? Že bys zmizela? Ne, furt je za stěnou. V obýváku. Mám tam jít k vám? Pojď pak i za náma. Mami, utíkám. Dobrý. Tak už chápu, proč tam ty holky stály. Jo, já ti to chápu. Já jsem stála tamhle, jak máš tu šatnu, tak za tím rohem jsem tam stála. Viděl jakoby jsem, no. Směr. Je tady. Neboj. Mě to ubíral hápka. No já vím. Ty jsi měl už polovinu, víš to? Sakra. Že jsi moc blízko, je nás tady moc hodně. A kdyby jako přestane skákat? Já nevím. Vypadá to divně, jak má otevřenou pusu, vidíš to? Jo. Get into the room and close the door. No jsme tady. Musíme zavřít dveře, nebo se zavřou sami? A jdu zavřít dveře. To nejde. A bacha! No, dobrý. Máš štěstí, byla tam zase. Dobrý, je to v cajku. Bože, tak jo, zase jsme tady, jo, zase jdu radši na tu. Tak, co se stalo? Ne, na tu, na skříň, ale nevím. Mě by jako zajímalo a stále tady není ten kluk a jsme prostě s babičkou sami a máme tady dvě dvojčata. Teď povím já. Jo, a mně se chce příkat. Pej. Stane se. My máme tady siamský dvojčata, akorát mají jiný kalhoty. A vypadá to dost creepy. Pej, máme udělat nějaký plán, tak já nevím. Jo, plán, jo. Pse, zůstaneme tady až do rána a ráno zdrhnem. Dobře. No to asi to nejjednodušší, co bychom mohli udělat. Nebo to prostě zaspíme. Já chápu, ty bys jako nejradši spala už hned, ale ne, není to ještě možné. Ano. Já si myslím, že tamhle ty, co jsou na té komodě, jak tam seš teďka i ty, tak vás tam celkem jako dostane. Jaha, tak oni už to taky hráli. My jsme zničili okno. No teda, vy jste to zničili a žádný střepy, divný. No přesně tak.
Akorát, co teď? No, nevím, celkem velký barák, ale bychom jenom v prvním patře. Divný, co? A divný, že tady nejsou okna. Pabrle. Proč jdu zase dovnitř? Oni jsou nahoře na tom stromě. A jak se tam dostali? Jak se tam dostali? Já nevím, počkej, jedíš na ten, na tohle? Jo, mám, jsem tam. Jak? Musíš na ten šutr a pak na takovou tu hranu. Jednou skoč a zůstaň na té hraně a by to. Čekej, hop. Hop. Aha. Jo. Seš tam, zkus vyskočit ještě jednou. Sakra. Počkej, proč to nejde? Nevím, lásko. To není možný tohle. Tak zkus jiný ten strom. Bude to samý. Počkej, hop, čau. Hop, ne. Aha, tak a tak to bylo asi zbytečný. Celou dobu jsem nemusel. A pak, sakra. Babička nás dostala... Jasný. Někam do hajzlu, jasně. Dobře. Mhm. Garáž, typuju. No, asi jo. Obou strana. Divný. Jo, no. Co teďko? Rando, co budem dělat teďka? No. Maky. Takový věci by mě zajímaly, k čemu jsou tyhle ty krabice. Musíme se odsud dostat rychle nějak. Vymyslej to nějak. Co? Náhodnej cápek tady umřel. Divný. Zajímavý. Dobře. Já tady? Chci pryč. Já si. Furt mám tu kukýsku. Tak jí spapej. Nebudu papat, jsem alergická. Jsi alergická na oříšky. Ano. Ježiště, zase lidi zdlouhaví. Hala. Ha, otevřelo se nám to. Takže by něco. To je, co to je? Bude nějaký labirint v sadce. No vypadá to, jdu že za většinou. Jo. Tak jdem za Laškem. Za mnou pať. Ty máš na to celkem dobrý odhad. Teda, no, jakdy. Občas. Jenom někdy. Jo, jenom někdy. Nebo třeba sem. A nebo zase sem. Nějak ti důvěřujem, to je divný. Furt to jde tady do kolečka nějak. Dobře. Tady nic. Dobře. Taky nic. Tak se vrátíme zpátky, jo. Vázla v tom. Pošlal. Vrátíme se zpátky hezky. Ach jo, takovou dálku jsme šli kvůli tobě. A co? Za to nemůžu. Bože. Půjdeme tudy. Sem třeba? Třeba, dobře. Vyberem tuhle tu uličku. A mě zajímalo, kdo tohle vymýšlí. Takže nic. A je blbý, že prostě přes ty lidi nemůžete procházet, že vás vždycky zaseknou. Jo, když chceš skákat, tak je to v hajzlu. Jo. Tak třeba doleva. Doprava. A tak jdeme se zpátky. Ty Tak už poslední cesta. Jasně, jako posledy, že jo. Ano. Jsi prostě úplně zabočil hned už od začátku blbě. No a co? Vidíš, tím pár, to nebyla moje chyba. Byla. Ale prdlajs. Nic jsme šli celou dobu za tebou. No a co? Jak no a co? Taky černo? No, zkoušel jsem to, ale nejde to. Bože. Já fakt nevím kudy. Tak já už se odpoju. Odpoju? Jo. Jdeš sama, jo? Ještě s nějakým klukem jdu. Já prostě fakt nevím. Ty bogo, my jsme dobrý. Někdo to chytnul. No vždyť jo, to je ten se mnou, co tady ale je. Ale prdlaj si tam určitě nejsi. No jsem? Máš důkaz na videu. Sakra. Smůla, co? Jo. Samozřejmě, okay. Kdyby si šel hned do tý... Hned, jak jsme tam měli to blbě, jak jsem se odpojila, tak bys tam byl taky. Když pak kam zasedem. Já nevím. A proč jdeš pryč? Já nevím, prostě kam jdu. Bože. Vidíš, tady se totiž ty zasek. Je, oby. No. Maky. Ty skáka. Víte lidi, že já to nemám ráda, že když to jde narychlo, tak by to nejde. Skip oby, to dělat nebudu. Nevypadá, že by bylo nějaký narychlo. Jo, to asi ne.
Tak chvilku mi dejte, že jo, a dám to. Ve vcajku. No, máš 40 sekund na to. No, a vsadím se, že mě někdo to strčí a spadnu. Tam mnou už já se spadnu. Vidím. Já ještě ne. A umřel jsem. Já ještě ne. Jsem dál než Venda. To není fér. A já to udělala. Pšt. Divný, co? Jsem tam. Mendel se umřel. A já to mám taky. Jseš tam taky, super. Máš ještě krásných 8 sekund. A jsme zase jenom 3. Jo, no. Trošku na prd. To je prostě nejdivnější, prostě... To jo. Jo. Hrozný, jako. Zase jsme jenom 3. Uvidíme, co bude teďka a doufám, že už to nebude moc dlouhý. No, jako zdlouhavý strašně moc. A že jenom tohle to se otevře a jdem domů. A teď? No takhle. Jo, přes ventiláčku máme jít. Jasný. Tadam, tadam, tadam. Tak zase neutíkej až moc, jo, rychle. Já nejsem rychle, to nemůžu. dobře. Taky, jak jsi tam dostala? Nevím, vyskočila jo, jsem. Jo, už to taky jde. Bože, tady musím opatrně. Ale stejně, tohoto všechno má u sebe babička doma. Jakože jo, no, když si to představíte, tohle má babička doma. Ty vogo, už jsem myslela, že spadnu. Máš to, vidíš. Vypni ještě minutu, to bych možná zvládla. Úplně v klidu. A pak, sakra. A máš i mě na to. Jo, teďka musíme bohužel 50 sekund čekat. Jak dementi. Jo, jak dementi. Chvilku počkáme. Tak jo, máme tady krásných 5-3 sekundy. A uvidíme, co se bude dělat dál. Vendelíne, mluvíš? Ano, mluvím. Ano, mluvíš. To je teďka, jak jsme teďka čekali, jsem se měla vysmrkat, jsem na to zapomněla, sakra. Ale tam se to naplnilo vodou úplně celý, vidíš to? A jo, a divný, že to sem neteče. Jo, no. A vidíš, takže to bylo na rychlost, ale měli tam dobrý čas, což je dobrý pro mě. My jsme to dali krásně. Jo, aha, teďka jsme zase v jiný místnosti. Mě by zajímalo, jak se teleportujeme. To by mě taky zajímalo. Že jo? Jasně, musíme rozbít otevřené dveře. Asi krabice rozbít, nebo já nevím. No, ty dveře, ale podle mě, že budeme muset něco najít. Nic jo, jiného mě nenapadá. Jo, máš najít sekerku. Jo. A kde je sekerka? Sekerko, ukáž se. Mami. Jo? Sakra, vždycky to najde Václav. Ale prdlajs. Tak sekej. Zatím nemůžu. To musíme zase čekat na něco. Let's break out of here. Ano, Maki to bude sekat, prej. Nebudu. Proč nechceš sekat? Já nemám sekirku. Já taky ne. A kdo jí má? Všichni. Já jí nemám. Dohromady jako. No ale tak někdo jí musela mít u sebe. Teď to bude už odseknutý. Babička. Bábrle. Hej, kde to jsme? Zase v nějaký divný místnosti. Bude obřadní místnost. Tady někoho obětujem. Tebe. A sadím se, že babička se bude věnovat černé magii. You're back home. Aha. Jsme zpátky doma. Počkej. No. Černá magie v tom bude, Vendo. Sakra. Viď? No ne, já nechci. Fakt ne. Prosím ne. Jak prosím ne? Nechceš mít černou magii v krvi? Ne. Černou. Ne. A hele, a má divný nohy. To ona teda. Nohy nemá. Má sukni. Ona nemá nohy. Prak žába. A tohle jsou oči. Tak má to ten přehyb. To je prostě žába, jenom tady doplní takhle tu velkou pusu. A je to žába, že jo? Vidíš ji tam? Blbá. Vidíš ji tam, ale? Já jo. Ježiši, já si myslím, že vy tam taky vidíte. A pak, nevidíš ji tam sama. To be continued. Takže jsme to udělali. Ale babička nás v podstatě jakoby zavřela někde tam. Vlastně jo, stále jsme u babičky, takže doufám, že další díl z tohohle bude určitě pokračovat u bábiny doma. Teda aspoň v to doufám. Jo. Mělo by to tak být. A
Musíme si hold počkat, hele, zase jsem na chvilku byla plešatá. Musíme si zase na chvilku počkat, než vyjde další díl k tomuhle tomu, nebo k pokračování. A doufám, že se toho dočkáme s Evandou, viď? Ano. A uvidíme si dalšího videjka, určitě i s Evandou. Jop. Takže se mějte krásně a čus. Čus.